Tak na zdraví. Tak na mě počkáte. Na zdraví. Když jste hrál tady s tou koulí svojí, tak jsi taky tukal včas. Na zdraví. Tak. Tak na ten sváteční večer. To je přece tak krásný. Vánoce, když jsou poklidný, v pohodě. Ale to je jak bomba nějakýho teroristy. Netahej, přesně tak, nekaž tady tu sváteční atmosféru. Já mám nejradši, když koulí. Přiletí Ježíšek. Ale prostě je to krásný. Jsem zvědavý, jestli se k nám letos trefí. To víš, že se trefí. Každý rok se trefí, tak se trefí i teď. Já jsem to neviděl se ty koule. No, ale to je možné. Teda kluci. Ale počkejte, já jsem chtěla ještě něco říct. Je sice krásný, když se u svátečního stolu, který člověk chystá ze srdce, z lásky, sejde rodina, sejdou se ti nejbližší, kteří se mají rádi, jsou spolu rádi, řeknou no si ano, pár krásných. Ano. Počkej, neskákej mi do řeči. Já mám tetičku rád. Ano, já tebe taky. Nechte mě to dozvědět. No. Je to krásný přece, ano, že jo? Ano. A když navzájem se obdarovávají, ano. Dárečky dávají i dostávají. Ano. Dostanu. To víš, že dostaneš. Ale ty je to přece krásný, že? Říkáš to krásně, Renko. Ale já vnímám Vánoce trochu jinak. Jak vnímáš Vánoce ty, Hugoušku? Přesně jako ty, tatičko. Jako ty. Ale počkej, já jsem ještě neřekla jak. A to je jedno, já je vnímám úplně stejně. No tak jak, maminko, jak vy vnímáte Vánoce? Povězte. Jako v Bibli. Jo, přesně. Cože? No ale to já teda Vánoce nevnímám nějak religiózně. Jirenko, ty slušně z nábožensky založené moravské rodiny nevnímáš Vánoce religiózně. No to je novina teda. No tak já samozřejmě jsem věřící, ale myslím si, že to tak nemusí být. No zkrátka je přeci rozdíl mezi Ježíškem a Ježíšem. Ježíšek je menší. Ale no, je malinký a lítá. No, takže Ježíš dělá zázraky, bych to řekl já. No. A Ježíšek udělá zázrak, když člověk dostane dárek, který dává smysl, že jo? Karle, nerouhej se. Roky, tak jsou Vánoce, prosím. Tak dobře, tak si prosím vás radši připijeme. To by jsem taky koupila, ten, co dává smysl. Tím mešním vínem. Na ten religiózní večer. Ano. Tak šťastný a veselý. Šťastný a veselý. A vy se na nás, kucí, nezlobte. My jsme to tak nemysleli. Máme vás rádi oba. I velkýho, i malýho. I s tou koulí. I tátu. Mami, ano. Já ti řeknu překvapení, jo? My si tady s Kájou zkusíme vzít si dítě z dětského domu. Osvojit jako. Jo, zkusíte. No, tak Irenko, buď do toho jdete, nebo ne. Dítě není na zkoušku. Já jsem chtěla vědět jenom, co ty na to. Ale co já na to, to je věc vás dvou, vy se musíte přece rozhodnout. No to jo, ale já jsem chtěla znát tvůj názor. A vy pořád přešlapujete na místě, podívej se, když já jsem... Hugo! Když já jsem se chtěla v životě rozhodnout, tak jsem to vždycky musela řešit sama. Nikoho jsem nepotřebovala. No to je pravda, Kájo. No. Asi bychom se už měli konečně rozhoupat. Tak. No, rozhoupat. Jsme rozhodnutí, akorát musíme na to tak spěchat, že to má svůj čas přece, ne? Aha, bezradnost. Karel, já jsem ti to říkala, Karel je bezradný. Nerozhodnost je známka slabosti. Karel. No, to je pravda. Kaminko, to není meritum věci. No tak co je meritum věci? To, že jsme se vůbec rozhodli, jo? A že chceme adoptovat děťátko. No a tak bychom to teď mohli tak trošku posunout a já bych měla už mezi svátkama zjistit, co a jak. No ano, hlavně se informovat o dítěti, jinak to není ono. No, to je pravda. Tak já se budu informovat. Tak se informuj a ještě mi řekněte, jaké etnikum si vyberete? Hlavně otec z Moravy. No. Ale to je nádhera. To si nám to povedlo, že máte všichni radost. Tak Karle, můžete dobře, mi to říct, co to vlastně znamená? No to je abstraktní skulptura, maminko. A na tom je právě pěkný to, že si do toho kdokoliv projektuje svoje preference, že jo? Může to být cokoliv, to, co se vám líbí, co si pod tím chcete představit. Je. Žirafka. Počkej, ne, já bych v tom viděla... To je sněhulák. No. Že? No. To je sněhulák, ale už ta je trošičku. Počkej, neschoď mi to, prosím tě.
Je to krásný. Je to a představte krásný. Si. Nějaký malý. No, je to sněhulák. To je. Co? Ne, je to sněhuláček, podívej, jsme hlavičku, ale no, tady má těličku, tady představte si, jo, že Karel loni málem přišel o řidičák. Byl úplně na hranici s bodama. Proč? Ale Karle, teda to proč? Se nedivím. Karel za rychlou jízdu. Karel totiž neřídí. Karel se řídí. No, já přece nemůžu za to, že ta dálnice dneska totálně profízlovaná, že tam není metr, kde by to člověka můžou, nesledovala nějaká kamera. Za to prostě. Můžou ty nový radary. No, jo, za Karla řídili radary. Jestli ale rychle, tak za to může rychlost. No, pro mě je přiměřená rychlost posvátná. No určitě, Hugoušku, ty řekneš krásně. Nekal hrozím účastníka silničního provozu. A ty jsi nikdo já jsem samozřejmě nikoho neohrožoval, já jsem akorát jel rychle. To je velký rozdíl, někoho ohrožovat a jezdit rychle. Kdybych chtěl statičku, tak jdu ještě pomalej. To víš, že jo. Třeba Karle. Hugo mě ohrožuje už jenom svou přítomností, že jo. A když odevře hubu, tak to je atentát. Karle, to nemyslíte vážně? Hugo, slyšíš to? No a ty taky. Máš jezdit rychle. Karlo, vám jednou vezmu řidičák. A teď jsem to před chvilkou říkala, že jo. Do ní málem přišel. Jestli mě někdy vezmou řidičák, maminko, tak kvůli chlastu. Alkohol běžně miluju, ale když jste tady vy s Hugem, tak ho přímo zbožňuju.